Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A opět tady máme ovíčko od Peti. Teďka je to 20 stagí a je to prý nějaký těžký, ne? Ale hlavní je, že můžeme chodit už skrze sebe. Ano, ano, Péťa vychytal to, nebo hodně se mnou komunikoval, jako co bych tam chtěla, co ne. Takže mám tady, Vendo, i pro tebe jednu krásnou věc. Ne. Když to vlastně Péťa hrál, tak vlastně to dával hrát jednomu klučinovi a prej se zase jak už na třetím levelu, takže... jako nechci nic říkat, ale proč to obíčko je nějaký dlouhý, sakra? No, začínáme tady a končí to tamhle. Já radši už jdu. No. Jsem na to zvědavá. Jako já taky. Protože trochu se toho bojím, že to bude fakt hodně těžký. Prej bychom to měli zvládnout, že prej to je jako obtížnost pro nás dva. Něco jako takovej ten průměr, tak uvidíme. No to teda nevím, jestli průměr. Jsi už umřel nebo co? Ne, ještě v pohodě, ale no, chápeme se. Prostě my dva a průměr, ne. Asi tak. No jinak, link vám dám do popisku, nebo Venda. Minule tam někdo psal komentář, jestli tam dám link, tak jsem hned psala Vendovi. Jak to, že jsi to tam nedal? Já jsem nevěděl, že jsem to tam měl dát. Jo, hlavně, že přivedu. Já to tam dávám vždycky. Jo. Takže, já ještě se teda na tom zeleným. Maki, nechci mi říkat, jsi nějaká pomalá. No, protože to se vždycky zastavím a mluvím, víš, jako... Yeah. A tohle je celkem dlouhé. Já teď na tebe koukám už ze zhora. A já jsem jdu pomalu radši, chápeme se. A už, už mi začíná být teplo. Až tak? Ježišmarja, to ještě mám jedno patro nebo ještě nějaký předtím? Ještě jedno patro. Ježišmarja. Já ti tady tancu. Tancuješ, jo, tak já se koukat nebudu. Cože? Ať mě to nerozptiluje. Chápeme se. Máme to. Hurá. Okej. Teďka máme menší, okej, zase skákání. To jako láva tady, nebo co to? Jo, asi jo. Já opět čekám, že jako první umřu. Já jako čekám, kdy já spadnu do té lávy. Ne. Úplně na rohu. Koukej, jak na špičkách na tom stojím. Koukám. Dobrý. Paráda. Zatím zaklepu, zatím mi to jde. Ty teďko, no na ty tyčky teda, jo, padat. Tohle bude asi ten třetí level, bych řekla. A vypadá to na to. Tohle to vypadá hodně těžce, co si budem. Do stejný díry jsem spadla. A už je to tady. Ne. Pojď, Maki. Mě dostává to jak Maki se ksichtí u toho. Ne, dobrý, v pohodě. Ale jenom si vem, Maki, že tady nemáš skip. Já furt skáču do té stejné díry. Já vím. Ha, už jsem dál. Dobrý. Už jsem o jednu díru dál. O dvě, vlastně. O dvě? Jo. Dobrý, já to dám v klidu, když tak to střihnu a dám to, ale. No, nejde dát skip, takže jediná možnost, jak to dát, tak je to dát. Jo, tak takový to zítra večer. No, jo, dal nebo, jsem to. Kašlem na to, točit to nebudem. Ne? Ne, v klidu. Ježi, já opět vidím, jak mi Petra napíše, má, ty seš blbá, ty jsi to nedala. A já zase očekávám, že najednou za chvilku Maki řekne, Vendo, pojď to udělat. Už chceš? Ne, ještě to zvládám. Dobře. Pohoda. V klidu. Ok. Buď ticha. Dobrý. Jo. A radím ti, běž přes ten, jak teďko, jak koukáš ty, tak přes ten pravej, velký, jako úplně na straně. Jako přes tam ten? Jako já nevím, jak tady? Koukáš. No, jo, tam jsem šel já, no. To, a proč tě mám jít na tu druhou stranu? A je to na tobě, já jsem šel tudy. Já jdu tudy. Prostě přes ty velký. Jo. Přeskočím tohle. Hele, to já ti neřeknu, já tam nevidím.
Jo. Dobrý. Pojď. To si děláš srandu! Ne, v pohodě, v klidu, já to dám. Nestoj u toho, já myslím, že ještě tam není díra. Dobře. Budem tady asi chvilku další dobu. Tady to střihnem. Mám to udělat? Ne. Já si to zaskáču, ale střihnu to. Nebo ty to střihneš. Já se z toho posaru už. Ne, něco v komentářích? Ne. Ne, já to dám v pohodě, v klidu. To je to svůj... Já to vezmu ze strany, já fakt už nevím. Ne, takhle ne ze strany, to jít nejde, fakt ne. Já bej tebou, tak se radši dostanu až na konec. Aby si taky nespadnul. Ještě jenom říct, já bych. Že radši se dostaň úplně až na ten na konec, ať nespadneš. To mi už je lajna jenom. Ty vole. Mám to udělat. Ne. Nic. Já furt padám do té stejné díry. Ok, jsem zase na konci. Já úplně vidím, že zase spadnu. No! Jo! To byl fakt porod, jako fakt to už úplně jako... Mám záznam už skoro 8 minut, jo? Kdybyste to jo. Chtěli vědět. Tady díra není, ne? Maky, jestli to zkazíš, tak už fakt nevím. Dobrý. Lidi, tohle fakt bylo hodně těžký. Halo? Jen drž space a furt skákej. Ok. Jsem na konci. Má se tam postavička nějak bugne a projdeš tím, ale to je, je to docela jaký divný. Ježíš má, tak tohle mi zase nepůjde. Počkej, proč to? No, aha. Doprč se on tam dal ty bloky, kde to nemůžeš obskakovat. To je naprtno. Ježíš Mara, proč je to tak vysoký? Můžete mi to říct? Jo, vidíš. Dobrý. Je. Dobrý. Ty jak jsi to vyskočil takhle nahoru zase? Hele, nevím. Úplně, no, takhle. Je posrte. Prostě nevíš, dobrý. Jak jsem to udělal, ani ty nevíš, jak jsi to udělala, ale máš to. Ty kráso. Prej, to je jednoduchý. Já jsem spadnul, to je moje první smrtmaky. No, jich mám už asi 50. Je, tam je nějaká velká džuzna. No, taky právě na tom jsem umřel. Teďka ty smrti lidi nikdo nepočítejte. Bude jich fakt zase opět hodně. Ano. Já už jsem dal. To je jako fakt. A kde? A jo. Tady za tebou, před tebou, pardon. Ježišmarja. Jak tohle někoho může bavit, že to dělá? Jako tvořit, takhle to myslím. No tak Petra to evidentně baví. Jo, mám to. Máš to, ty kulka. Vidíš. Už říkám, že tohle po druhý hrát nebudu. Počkej, co teď? Obskakovačka. Jo. Měli jich tam asi 10, jo? Ne! Jsem chcípnul už. Měli jich tam asi 10 a já jsem řekla, že ne, že by stačili třeba 3, tak tam jsou 4. No jasně. Tak hned na první jsem chcípnul. Já udělám první, ale ty... Oh, mám druhou. Oh, do prčic! Nevadí. Ale no tak, já taky už zase jsem chcípnul. Tak ji to první dám, ale pak už je to těžší. Já ani tu první maky, takže v pohodě. Já se vždycky zaseknu o tu stěnu, o tu co, jako byská. Mám to, mám to, mám to! Hej! Očkej, ještě ten checkpoint. Ha? Jo!
čekáme na Vendu. Ha! Oh. A teďko chcípnu na tomhle. Ne, ne, dobrý. Super. Ježiš, má tohleto zase maky. Já tohle neumím skákat. Petr evidentně minule viděl, že se ti to líbilo, tak jsi to tady dal znova. Tohle neumím skákat, to je na... To je přesně obskakování, ale nahoru a to mi nejde. Jo. Já vždycky nevím, kam mám mačkat. V podstatě jakoby, jakože, no, ano, ano, ano. No jasný, ale já vždycky jich neudělám, jednu udělám, ale pak už těch víc dělá jako mi problém. No už skoro. Jo, šikulka. Ty vojo. Já už žádný oby nechci. Slyšíš to, Péťo? Říká Maky, že chci další oby. ne, v klidu. A ještě prej těžší, že toho je prej pro jiný hrozně moc lehký. Vendo? No? Něco tvoje oblíbené. Ne. Jo. Ale je to nějaké dlouhé. Ne. Ale... Kurňa ale. Tak jo, kdo to bude mít rychlejš? Soustředíme Machino. Se. Machino! No prčit! Nik jsem se ničeho nedotk! Můžeš mi to Maky vysvětlit? No, psi prdala! Já jsem vždycky tak daleko už. Mám to. Jdi do... pryč. Víš, jak jsem to udělal? Prostě jsem šel jen takhle, rovně. A skákal. Fakt reálně. Chvilka soustředění. Ale já takhle šla celou dobu. Pojď Maky, než to pod tebou zmizí. Pode mnou to nezmizí, pod tebou to zmizí. Já jsem byl před tebou. Ne, já byla zase před tebou. WTF, ten Roblox je fakt pošahanej, když ti tam ukazuje, že já jsem před tebou. A jak jsi to stříhal, viděl jsi to tam, že jsem byla před tebou? Jo, viděl, ale já jsem předtím reálně byl před tebou, hele. Já jsem to předtím viděl. Já jsem to předtím fakt reálně viděl, že jsem byl před tebou, což já nevím. Šimara, Petr má očividně rád nějaký přeskakování furt. No to teda. A no, tohle počkej, je jako... To teda, co? Tohle je fakt teda retardovaný obíčko. Tady asi zůstanu velmi dlouho. Mám to. Pojď Maky. Já nevím, jak mám přeskočit tamto. Prostě obskoč. Jenže já se vždycky trefím do hlavy. Tohle to je na obskočení, no. Petře, tohle tam už nedávej. Já úplně už normálně na sebe cítím, že za chvilku s tím třísknu a už to hrát nebudu. Ale, už jsi na konci. Jo, na konci, vždyť mám ještě 9 stagí před sebou. A jo? Na konci. Já myslím, že už je konec, jak jsem viděl nad sebou to černý. Já myslím, že to je už jako fakt... Já jako... nevím, jak tohle prostě mám obskočit. No, vidíš. Prej nevím, jak to obskočit. No, nevím. Sadím se, že když spadnu, tak to neudělám. No, vidíš, máš to. Ty vole. Šikulka. Teď máš kuličky. Mě klepne. Vážně? Vážně jsem spadnul z kuliček? Jo. Aspoň něco mám dřív než ty. Aspoň něco. Ježíš má bludiště. A nevím, kudy. Třeba tudy. Ne, tudy ne. A, mám to. Maky, pojď za mnou. Pojď. Máme to. Dobře. Je. Ježišmarj. Já. To je
přeskakovačka do vejší. Musíš po jednom. Buď ticha. Dobře. Ty vole, já tam vždycky dám tu haxnu. Hele, musím tam obechcat maky. Potom černý, mu to tady skákal, potom černým. A spadnul. Ale obechcat by se to možná dalo. Oh, co? Tady musí člověk hodně pomalu. Spíš soustředěně. A pomalu. Bože. Dobrý. Juj, ne, schody nemám rád. Já už tohle v životě nehraju. A když ti Pétě napíše, ne. Že máš nový obíčko. Ne. Proč ne? Už taky ne. Chudák Pétě se s tím bude dělat pro tebe. Kurňa. Hej. Podle mě takovýhle rajč jsem už dlouho neměla. To, jak jsem se toho mohla dotknout? Já taky třeba teďko nechápu, jak se toho dokážu dotknout, když jsem úplně někde jinde než ta červená. No je blbý, že i když si toho dotkneš rukou, tak jakože to. Jo. Lepší je vyskočit na místě a pak teprve. Já už to hrát nechci. Jo, paráda. Jejda, počkej. Fakt už to hrát nechci, už to to mám. Ale to dáš. Hele, máme modrá. Prostřední to není. No to vím. Modrou. Ne, myslíš zelenou? No to bude jako světle modrá, jsem myslel. Jaká to je? To bys chtěl vědět, viď? Jo. Jako fakt zase? No. Najdi cestu, je to lehké. Já ho zabiju. Aha. Dobrý, je to rovně. To je zmetek. Tohle je ještě tvoje oblíbené. No, zvláště, když musíš na tom skákat jak dement. Takže to je to, co jsi chtěla? Jo. A to chtěl dát ještě mnohem další. Hele, dobrý, mám to v pohodě. Do prčic. Teďko po Minecraftu budem skákat. Ho, mám to! Minecraft ostrůvky. Bože. No fakt reálně se blížíme ke konci, ty jo. No konečně, už to nechci ani vidět. No, je to fakt dobrý oby, ale... Chápeme se. Je. Yeah. Nevadí. Bylo to velmi obtížné hobby, co si budem. Ty kráso jako prase. Paráda. Do psí prdele. Co? Ne, úplně na konci. Ale... Jo. Jaký jo? A ne? Ne. A proč ne? Mám říkat chudák, chudák Venda. Počkej, co? Ty musíš jako obskakovat nějak? Ne. Ta je jenom světla, takže na tu nešahej. Kurňa. Tohle má asi Petr hodně rád, tuhle tu věž. A tak tady ty věže, jakoby, já už jsem je viděl ve víc obíček. Jo, já to vždycky vidím u něj hlavně. Ježišmarja, ne, teďka skákání. Ne! Já se taky spadnu zase. Jo! Pardon. A tohle jako co? Co tam máš? Skluza... Do...
prčic z kluzavku a spadla jsem na tom posledním. Jseš furt, jo, jseš tam na druhé straně. Do... Co pak, co pak? Ah, už to nechci. Už to nechci hrát, ale už mi chybí prostě jenom... Já v nech je 30, já myslím, že jenom 20. No, vypadá na 30. Dobrý. No. Můžeme jít dál. Já... Oh, ono to co? Může? Jo. Já nechápu, kdo může mít rád obíčka. Je to velmi těžké. Ano. A rychle. Co? No. Jak jako rychlá? A tam se jako mám trefit jakože... Ne. Jako... Nevím, jak to Petra fakt jako napadlo dělat takovýhle ty jo. Jo, mě by to taky zajímalo. A tohle je... Já se tady na seru už to hrát nebudu, já s tím třísknu. Pojď ještě. Naposledy to zkusím. Už jsme na konci. No to sice jo, a jak mám přeběhnout přes tohle? Má skákej, jenom skákej na tom. To bych se musela trefit. Skákej. Já chceš jsem po tom... tobě něco hodit? Čuč, prostě potom máš skákat. Hele, takhle. Takhle, vidíš? Já už to nechci hrát. Skákej, skákej, skákej! Já už to nehraju. Už to nehraju. Ne, fakt už to nehraju. Já to udělám. Máš jeden pokus, jestli to nedáš, tak to vypínáme. Co na tom bylo tak těžký, jo? Péčo, žádný obě už nechci. Lidi, já reálně nevím, co na tom bylo tak těžkého. Viděli jste mě, jak jsem to hezky dal? Jau! Dobrý, můžeme hrát. Vidíte, jaká ta šikana tady? Jo. Šílené toto. Už jsem se lekl, jak to taky bylo průhledný, že to taky bude klouzat. Já taky. No jo, tady jeden klouže. Ten nahnutý, pozor. A dolů? No tenhle ten. A dolů? Jo, jakoby jo. Tak skákej. No. Jak si srandu? Já už to nechci. Je to konec. Já už to nechci. Vlastně to má 25 minut. Maky, donate mu 50 robuxů. Jo, tomu klidně donate, ale už nechci oby. Dík, Péťo. Nevím, co zase opět neví to. Dík, Péťo, už to nehraju, lidi. Doufejme, že na tom budete líp než já, protože tohle nehraju. Ok, Venda zase opět sedím. Obydloho už opět nechci vidět, fakt hodně dlouho, tak do příštího roku. A to Maky nedochází to, že za chvilku jdeme točit obě ke mně. Já už ho nehraju. Já už obě nechci. No nic, mějte se krásně a napište mi do komentářů, jestli jste to hráli, pokud to tam Venda dá samozřejmě. Takže se mějte krásně a čus. Čus.